Dobrý den, chtěl bych vám popřát krásné vánoční svátky, pohodu a klid. Do nového roku bych vám chtěl popřát hodně zdraví, štěstí, spokojenosti. Samozřejmě, aby se vám dařilo v profesionálním i osobním životě a nám všem společně, aby se podařily ty projekty, které má město připravené, aby se nám v tom příštím roce lépe žilo.